Kovářství je staré řemeslo, které je zde již od 3. tisíciletí před naším letopočtem. Vůbec první kovárna v Křenovicích stála na místě dnešní cukrárny. Druhá byla hned naproti. V současné době již ani jedna nefunguje. My se nyní nacházíme v kovárně pana Oldřicha Bartoška, který si tuto kovárnu vybudoval sám. Vedle mě už stojí pan Bartošek, náš umělecký kovář. Pane Bartošku, co nám dneska ukážete? No, připravil jsem si pro vás výrobu takového závěsného zvonku. Nástěnýho. No. Abyste aspoň trošku jako byla představa, jak takový výrobek vzniká. Jak dlouho výroba takového zvonku trvá? Výroba takového zvonku trvá zhruba tak den a půl. Nepřetržité práce. Samozřejmě pracuje se ve výhni, rozdělám oheň, pracuje se na kovadlině, pracuje se na bucharu a pracuje se rukama. Používá se minimálně jakoby nástroj, že? Protože se používají ty techniky, jaký používali kováři tenkrát. A teď se podíváme na to, jak se takový zvonek vyrábí. Závěsný zvonek domovní, tak musíme si ten zvon vykovat. By se mohl odlit třeba z bronzu, ale já v tomto případě vykovu. Použiju k tomu vlastně trubku, protože železo, když se ohřeje, tak vlastně se stává tvárným. Že změkne a můžu ho potom kovat. Železo jsme nahřáli zhruba na teplotu kolem 1000 stupňů. Pracovat se musí rychle, protože tak je starý přísloví, kuj, dokud je železo žhavé. To železo, jak se ohřeje, tak vlastně ho, na něm se vytváří okuj. Je to vlastně jako kysličník železa. A abych to železo měl vlastně jakoby čistý, aby se mě ta okuj nezakovávala do toho materiálu, tak k tomu mám tady ten drátěný kartáč. Zvonek bychom měli, když jdete dom, skončíte práci, jo, tak se nemá nechávat to kladivo na kovadlině. Jo? A to proto, protože v každé kovárně jsou kovářští permoníci, jo? To jakože tady jsou, a když to tam necháte, to kladivo, tak oni celou noc tlučo a ten kovář se špatně vyspí. Tady můžu pokračovat, mám tady nachystané to táhlo toho zvonu, už ho mám předpracovaný, tak ještě tady ten materiál vytáhnu vlastně, toto je základní materiál, z kterého to bude, takový plocháč. Na tom bucharu ho zase vytáhnu. Kuličku vyrobíme, tady zase na buchlaru si pomůžeme. Na hrubo a na kovadlině dotvořit. Teď se pustíme tady do toho těla, jakoby, co bude níst ten zvonek. Zahřeje se to za tepla a sekáčem se to bude rozsekávat. Při tom kování, jak dělám takový, jako, že se kluče, tak to není jakoby z nějakého tohle, ale prostě když ten kovář
je jakoby rozjetý, jo, jakoby dělá, tak prostě drží ten rytmus, jo, takže když se chci podívat, jak toto, tak prostě to kladivo nechám, ono jak ta ocel na ocel jde, tak ono to poskakuje, že, tak je to takové, aby člověk jako i nevyšel z rytmu. Jo? Po 15 hodinách tvrdé práce jsou jednotlivé komponenty konečně hotovy a my se teď podíváme na kompletaci celého zvonku. Je potřeba tady snitovat, ta díry, snitovat to, přidělat táhlo, tak jak kdyby se zvonilo, že? Tady by se to provleče vlastně takhle skrz, zachytí se to tady těma kuličkama kovanýma, které jsme kovali. Kde berete neustále inspiraci pro výrobu tady těch uměleckých předmětů? Tak inspirace se bere ze života. Člověka napadají věci, které se dějí kolem. Hodně těch předmětů třeba děláme buď na ten Helvštín, to je setkání těch uměleckých kovářů, který je určitě známý. Letos to už bude 33. ročník a toho se účastníme vlastně od prvopočátku. A tam se takový různý nějaký věci dělají, že? Ale člověk víceméně ze života. Není to žádná sériová výroba, děláme pořád něco nového, tím třeba, že teď restaurujeme hodně těch věcí, tak se nám dostává do ruk hodně zajímavých věcí, jo? Který my teda opravujeme, ale samozřejmě ta oprava spočívá v tom, že tam plno věcí chybí, vidíte to třeba tady, mám na stole položený, je to část nějakého litinového kříže, kde chybí některé ty komponenty, které se musí vlastně vyrobit nový. A jaké předpoklady musí člověk mít, aby vůbec tuhle profesi mohl vykonávat? Tady se jedná hlavně teda o to umělecké kovářství, že? Protože nedělám klasickou kovařinu, kterou dělali ti vesničí kováři, dělám uměleckou kovařinu, takže je tam předpoklad, že musím mít nějaký výtvarný vlohy, musím umět kreslit, musím si umět ten předmět, který třeba chci vyrobit, nakreslit, představit, jak bude vypadat. To je strašně důležité. Jak tohle prostě člověk jakoby nemá, tak nemůže to vytvářet. Jo? Samozřejmě já nesplňuju nějakou tu představu o kováři, myslím tím fyzicky, ale nějak mě to nevadí. Jelikož mi připadalo, že v podstatě pan kovář tady jenom odpočívá, tak jsem se rozhodla, že si vyzkouším vykout hřebík. Dělám špičku. Víte? No, teď to přijde do té hřebovny. A hlavička. Špička se mi moc nepovedla, takže musím uznat, že kovařina to je dřina.